co se to s náma jako dneska stalo? Jsme skončili jako bezdomovci. Já jsem nechodil moc do práce. Bez bezdomovci? Fuj, tady je všude burdel a strašně to tady smrdí. nebo to smrdí ty relaj. Co? Bouchá nečuchy, kým ti Tohle bezdomovci podle mě nedělají. To dělají. Já jsem to viděl v to, ve filmech. Jo, bezdomu jsou vlastně a kousou. Jo, budem dělat uh, street fighty. Počet, co mám tady dělat jako bezdomovec, co vy děláte? Vy máte nějakou tyčku. Oveska si co tady děláš tou tyčkou. No sbírej odpad a potom to můžeme prodat, třeba nebo něco dobrého. Podle mě asi pevný disk je nejdrahší, nějaké by šroubky nebo ponožka je taky dobrá. Ten si ovezka, se má 32 dolarů. Ne, ne, nechte mě. Ká? on má 32 doláčů, pojď sem, no. Jakože že bysme ho okradli, to je docela dobrý nápad, kde, ale já. Já doufám, že se hlavně někdy dostanu z ulice pryč. A teď jdu třeba tady tohle prohrábnu, tady tenhle bordel a můj inventář je by na 15 kusů bordelu. A kde jsi to prodává? Já mám lehev. Ja mam żyć, ja mam żyć, ja mam żyć! Bo to, to typka, co podľa was? Ja sam wyłuskał na ulicę, nie mam kowodów z domu. Já si strandu kde ty jsi byl jako celý život bezdomovec. Jo, já, já jsem se vypatval sám a tak jsem skláchoval. Ovečka si tady se to prodává ty věci. Kam? Ne, tady se kupují nové věci. A co mám teda dělat jakoby s těma papírkama, co máme? Jich mám 15 a kam je mám dát, když jsem bez dělat? Tak počkej, já půjdu tím pádem. Já půjdu ještě s tebou, tak pojď za mnou. Dej, dej mě bouchale. Neboť ti dávat svůj bordel, co jsem si poctivě nazbíral. Víš, jak je těžké získat tolikhle bordelu? Teďka počkáš, až se nasbírám. já odpad. Už máš 15, jo? Jo, já už mám 15. Teď si vezmu jeden a omý oh bože, já jsem dostal plechovku fazolí, to je skvělý jídlo. Hej, to je moje hromádka. To je úplně na nic. To je moje hromádka. Ne mě, mě nemůžeš okrást. O čem? Jako bezdomovce není moc co, co okrát, že bezdomovci skoro nic nemají. Tak a tady to prodej. A ok, tak já to všechno a tím prodám. to píše za kolik to kupují. Oh, kolik jsem dostal peněz, já mám 0,86 dolarů, to je hodně. Já mám 32, takže nevím ty nube. Oh, Tolik děláš si srandu. O, uh, já jsem dostal legendární, já jsem dostal tu rezavou trubku. O, oh, to se zaplej, má hodný stesty, testy, a on má 5 dolarů, jsem bohatý. No tak to, prodej, to třeba hodně. A tady, tady se to dají koupit nějaký věci, tady se dají koupit nějaký různý věci si do mikrovlnek, nějaký generátory, to je hrozně cool, to bylo potom potřeba jako bez a si můžu vybavit svůj barák. Každopádně jdu teď zase sbírat nějaký další odpadky, jak je vůbec To město velký, dívali jste se tady? Na. No. Jaký barák, ty budeš byli v krabici, ne? Paterka, Mytyko! Co? A ah, ne, tak tahle je levná, teraz ty papa 145. Vy si dáte slandu, já měl jen wild Já mám taky baterku, já mám taky baterku. To ta ona je 0,25. Jak já vím, že správnej bez byli v krabici, abych chtěl byl aspoň nějaký jakoby, hodně dobře. Že vybavený krabicí nebo mít třeba mikrovlnku. Ale mě vůbec nepají tak dobrý věc jako vám. Ne, já mám baterku. Pošet normální baterka jako by vzácná. Normální baterka 0,25, to je aspoň dobré, terér. E, jako mě taky padla. Takže ale... je vzácná, ale není dobrá jako. Já mám jenom 6 dolarů. Mně taky padla ale 0,25 je úplně nic, to je strašně málo, já jsem se tady jakoby nějakou, nějakou takovou hroudu a tu teď tady prohrabávám, ale vůbec nic dobrého tady není, a to budu chodit prostě pořád prodávat a doufám, že budu mít nějaký dobrý věc, ale máme zatím hroznou smlu. to je strašně těžké být bez děl. Já jsem předtím našel mytiku a to stalo 28 dolarů, to byl nějaký pevný desk. Cože, ty jsi našel... Hard disk. 28 dolarů, to je strašně moc, to bych taky chtěl. Z toho si můžeš udělat počítač, ne? A jako asi jo, ale tak já jsem si to nedělal, jsem to prodal. Megalakr. Hlavně ve si nemají elektřinu, takže jako by oni nemůžou hrát na počítači, chápeš, to je docela na nic, takže na co by mu to bylo ten no, pevný Počkej disk? se. Já budu mít takové dobré věci, že se budeš divit. jak jsou vlákl, jen peněz. Hej, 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 vy tady můžete jít na silnici a tady se dají koupit nějaký baseballky, oni tady prostě prodávají baseballky. A pak můžete přijít silnici, já nechci, aby něco srazil, ale tam je nějaký obchod nebo tak něco. Nepadla třikrát po sobě rare věc. Cože? No, tam se dají na silnici. A tady je mikrovlnka. jo, teď se dají na silnici, a nevím, jestli půjde přejít, počát, to zkusím. Tak, teď jsem tady uprostřed. Oh. Oh, oh, já jsem to přišel, au ne, mě to úplně odpálilo, o oh, můj bože, já jsem, tak, ne, uh, já jsem umřel. Musíš koupit něco, ty jsi umřel, jo, nestratil jsi náhodou peníze. Ne, ne, nestratil, mě auto, o oh, můj bože, já jdu pracovat, já jsem fakt neschopnej. Čauky, kidy, já jdu makát. No fakt makám, já jsem hodně chudý. Co jsi koupil ve zkase? Za 40 dolarů, no aby mi to sbíral opět odpadu na jednou. Cože? Tak to se zbláznil, ne? Je to zděláš v srandu. Ó, oh, hnedka se mi to vyplatilo. Já se našetřím na 14 dolarů. Jako to je docela hodně dobrý, to bych chtěl mít taky. A, a už se setmělo. Noci bývají na ulici prej hodně drsný. Takže si dávejte pozor, aby nepřišli třeba nějaký zlý bezděláci a nezabili nás. Neboj. No mám kontakty mě ty já teba si oh. Legendární O35! Zase legendární! O vás helku je on nezaplé na 100%. Máš štěstí strašný? Jako jo, no, obecně má bojka velký štěstí, že má tak dobrý věci. Obecně se nechceš na něco pozvat, jako když jsi bez jak stejně jako my. A víš, že bez jak si pomáhají, oni drží spolu prostě, lidi, co jsou z ulice. Uh, až budu mít dostatek peněz. Můj bože, <coughs> mě teďka padla další flaška, já mám tolik peněz. Za kolik? Třeba za minutu, co vy za tu celou dobu? Už mám víc. Uh, jako já už mám, já už mám 3,7 dolarů. To je fakt mega pomalý, nedá tady koupit něco za rubu, co mi pomohlo. Nemůžu koupit větší inventář. Další 35, ty jsme padá další legendární. A se si se rozšířit inventář a co ti padá za věci, to není, to není možný. Tady, tady se prodává za Robuxy, si můžete koupit nějakou mikrovlnku, je není se ta mikrovlnka dobrá. Asi na zřívání jídla. No, ten je sebe třeba se jíst, ne? Asi ne, ale tak doví. Já si koupím se 20, 200 Robuxů, nějaký starter pack, kde je inventář, peníze a to se bude určitě hodit. Já už mám jako 50 místa v inventáře navíc, takže celkem 60. A jako by takhle jsem musel zainvestovat do to, abych byl bez jak 200 Robuxů. A teď už budu mega dobrý bez Co legendary? Co jsi to zase koupil? Nechoď ke mně. Počkej, já dostávám víc věcí, ne, nedostávám. Já jsem dostal nějakou mikrovlnku přenosnou a nevím, moc, jak se používá, nevíte někdo? Ty stejně budeš úplně noob, se myslím. To je na jídlo, ne? To můžeš možná, když jsi zkaš jídlo, tak ho uvaříš a prodáš. O, jakože si můžu ohřát jídlo, to bylo dobrý. Někde na ulici ho můžu prodat, jako třeba hodok, ohřeu hodok z popelnice, udělám z něj horký hodok, který prodám. Tak já to sbírám má hrozně pomalu, já bych chtěl taky těch pět věcí, Dek. Oveska si koupil to, že máš pět věcí naraz. Pojď sem za mnou. Jo, tady máš ty tečky. Tady, tady dívej, já si ruku pětka tečku za 11 dolarů, pojď se podívat. Za 11, já mám 50, něm se hodila nějaká lepší tyče, kde to jo, tady a už to vidím. Já na to nemám, to stojí 14, ach jo. To se hrozně bohatý, Já to nechápu, kdy kde to berou. Jako tohle stojí 40, a už ty mám tyčku za 40. A kolik ona sbírá zároveň, to mě fakt zajímá, tak. Kolik mám zároveň? No to bude ten zpět, tak má vás pásná. 4, 4, ty máš tyčku za 40, to ve Jo, jo, tu klov. Látkovou. OK, to je docela dobrá, jako já. Já mám teď za jedno tak je docela dost. O můj bože, tady mě asi zabijou. Kladu tady pozbírat nějaký další bordel. E, tady nic není, jo, tady. Oh, para, Užbírám už sbírám další, další. Ponožka. Já úplně vydělávám mega rychle, vy jste nubové oproti mě. Ale jak to děláte? Já jsem to pocet. Jako vyděláváš fakt hodně, taky bych chtěl vydělávat tolik. Já teď, teď musím prohodávat tyhle ty bordely, teď už já podle mě dožinu, protože já teď teď, sbírám. Ono to trvá ale trošku díl, protože já jsem teď dlouho nic nedostal. Ještě jsem nic nedostal, je to tady sbírám a nedostal jsem žádný bordel. To nic není ty trouba. Ale co to sbíráš? On sbírá ve o bordelu. A jo, já se sbírá někdy, kde není bordel. No, já chci legendu. Já také ponožku. Já chci mytykl, ještě nepadl mytykl. No, nepadlo net. Víte, že vy musíte sbírat na určitých místech, aby to fungovalo, to jsem nevěděl. O oh, můj bože, to je mega Ano. Každopádně teď už sbírám a už mám zase plný inventář a půjdu prodat 65. A já si myslím, že za 65 to bude fakt hodně. 65? Jo, jo. A no, máš 65 místa. Jo, jo já už mám v inventáři 65, což. Je fakt hodně, tak já to vezmu a můžu to jít prodat. Jak si se rozšířil? Jak se rozšířil inventář? Nepodal jsem jeden celý dolar, to já jsem milionář. Ale bouchal, jak jsi rozšířil ten inventář? Tam to máš, ty jak tape. Já si koupil za Robuxy e, starter pack, ale z toho jsem to získal, víš? A teď jsem viděl 20 dolarů z jednoho prodání, nebo jakoby 15, to je mega dobrý, už jsem fakt hodně dobrý bez jak. Ale tady si můžete koupit i baseballku, nechcete někdo baseballku? Já bych chtěl. No, jsem 20 tec. A veďka si byl se podívat už u té silnice. Ještě ne, tam jsem nebyl, já tady prostě potřebuji sbírat odpad, aby se na farmě měli více peněz. A tam nějaký lepší lot. No právě že tam, tam je baseballka, a nevím, na to ta je dobrá. Ale asi možná koupím, podle mě by se mohla na něco hodit, ne? Možná na fajty. Já si koupím zbraň. A počkej, jako, že bych zabil třeba někoho a vzal bych mu ty věci. Tady se dá. No, můžeme jí potom vykrást obchod, jestli chceš. No, yeah. Tak pojďte, pojďte, pojďte si koupit baseballku, ta stojí pět a půjdeme vykrást obchod. A kdo řekl, že mám pět, já si teďka koupím novou tečku. A um, on to Teď to nějak pokračuje. Ty si můžeš koupit lotery tyke. Za jeden dolar máš, yeah. v, máš výhru, je 1%, ať vyhraješ 100 pro 100 dolarů. Okej, uh, OK, 100 dolarů. To jsem nakoupil za 10 dolarů. To je taky, all in, all in, Kde to je, kde tam, to je, Tam to u toho týpka, hned to na té pokladně. Oh, tak to si koupím. Tam koupim. na té druhé straně. Já máš tu pálku. To si koupím, to si koupím, hej, tu pálku to koupíš, když ješ, jako mi na silnici musíš druhou stranu, já přijdu k té pokladně. A chci si koupit ten tiket, OK, já si koupím. Já jsem prohrál v lotery, protože tam zároveň klikáte a vy to dostáváte. Vyka se tím všechno prohrál, já nevyhrál ani jeden. Děláte si srandu? Přišlo všechny prachy. To na to kašlu. Já to jdu taky zkusím budu kolik. Já sám farmím 3 dolary a jsem jsem tak velké štěstí, jak říkáte, tak vyhraju, žáno. No, jako to by zase měl každopádně našetřete asi 5 dolarů a půjdeme si koupit ty a půjdeme vykrást obchod, to bude podle mě mnohem víc peněz. Než za sbírání odpadku, to je trapná práce. A půjdu za sebe tobe policajti. Co myslíš, myslíš, že jo? A jak to kláme v obchodě? Jak chceš jakoby vykrást obchod s baseballkou, ty nuba? To určitě nějak půjde, prostě tam přijdeme, zmlátíme toho prodavače a on nám dá všechny peníze, co má. A pak odejdeme, to určitě vyjde. Tak já prodám další bordel a mám 3 dolary. Teď jsem dostal mega málo, tam hodně hraje velkou roli, co máte zrovna za věce. Já jsem prohrál. Fuck. Ach jo, já jsem prohrál všechno. No, no jo, ovečka se tak nemáš takový štěstí, jak jsem si myslel. Má to všichni pět dolarů, ať můžeme jít tu baseballkou. Já nevím, kde baseball cut, mi to neze. Dáme se na středu a já vás tam všechny dovedu a půjdeme spolu. A bach, je tam silnice a já jsem na té silnici zemřel, jo, takže není to úplně lehký na přejítí. Hm, mm, no, bože, jsi neschopný, no, ta fanuba. Jo, to jsi neschopný, haha. Ne, já nejsem neschopný, víte, jak je těžký přejít silnici, to není vůbec lehký, o můj bože. To mě, já to jsem a dobře, dobře, mě vždycky vodila přes silnici máma za ruku, chápeš? No tak to vodí oveska, nebo kdo? Oveska, to mě nedrží za ruku. Já myslím, že jo, já myslím, že spolu chodíte. A, a, a nechodíme spolu, že ne oveska, nebo jako chodíme spolu třeba do kavárny, ale jako nechodíme spolu jako kluka holka. Jo. Tak a teď bych sešel podívat k těm baseball, vy nejdete? No, tak jdem už, neotravuj. Na no, podvolen to naplněn pak a plavám. A kolik potřebuješ na to baseballku peněz? Protože já nemám moc, já mám nula. Ty máš nula, ty nemáš pět dolarů? Já jsem všechno utratil do té loterie. oh, baseballka, oh, oh. Oh. Už jsi si koupil relay? Jo, koupil, to je mega hustý. Počkej, jestli něco zkusit, můžu zmátit tebe. Běž, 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 můžeš jít, můžeš Počkej, jít. Já, já nemůžu přejít. Koukej. Oh, oh, teď, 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 teď. Oh. oh a a, a oh, teď, teď, teď běžím, běžím, dobrý, dobrý, mám to. Uh, jo, mě to zabilo, o oh můj bože. Jsi je špatné, já jdu ten barak jdu to vykrás. Já už hnedka půjdu za váma, já potřebuji ještě trošku penízku. Ale vy přijdete o baseballku, když vás razí auto, o oh můj bože, to jsem docela naštvaný. Každopádně tam jsou nějaký obchody a tam je to mnohem víc, takže vy nemusíte jenom přebírat odpadky. Tady je několik dalších baráků, tam se jdu podívat. Tak, dobrý den, pane. To je přijde. Oh, tak, já jdu sem jako tady je obchod přes tu silnici, co vykradl, nebo ne? Já nevím, jak to funguje. A, a pokud chcete vykrást obchod, tak musíte koupit první zbraň, mi napsalo. A, okay. No já si taky myslím, co chceš vykrást s baseballkou, to se tě ani neleknou. Takže kvůli tomu jsem přijel opět dolarů. A počkej, tady jsou nějaký lidi, můžu od nich něco vyžebrat, prosím peníze. A oni mi nic nedají, oni prostě jenom myslí na to, co by se dají za jídlo a tady je nějaký tady cukrárna, To jsou prostě lidi, co furt jenom žerou. Jo, oni jsou tady prostě a dávají si to nejlepší jídlo a já nemám vůbec nic. Oni tady chtějí jorty. počkej, vy s tou mikrovonkou můžete možná udělat jídlo a to jim prodat, že? Asi jo, to je pravda. Ne, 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 já že brat. A tady, co je tady tohle? Na prachy. Tady se potřeba za ingredience, vy můžete třeba z nějakých kartonů udělat krosan, vy můžete nazbírat bordel a z toho udělat jídlo a pak jim ho prodat. O oh, můj bože, to půjdu asi vyzkoušet. Jo, to vím, a jo, oni ti dávají hodně peněz, tady jsou v společné práci, ty můžeš pomocí ty zbraně potom vykrát ten obchod a podobně. Co? Jedu nasbírat nějaký bordel a půjdu sem, to je mega dobrý. Takhle budu radši pr pracovat pracovat poctivě a budu jim prodávat krosanty, které jsou z bordelu. Ne se tak kačenka za 7,5. Oh, to bych chtěl mít tak něco tak cenného, každopádně já ty jdu nazbírat bordel a půjdu to vyrobit, ale jdeš taky nazbírat nějaký odpadky a pak půjdeš do toho obchodu. Uh, odpadky, no já jsem teďka byl u těch páních tady, oni mi říkali, že mi nedají peníze, že to musím udělat. Oh, oh legendární, dráty jsem dostal. Zdáte slá do Jemu padají furt jenom legendární furt jenom legendární, to není možný. Ups, já jsi to horší než já. Dívejte, co mám, dívejte, co mám, já mám novou čepku, já mám čepku, čepku. Počkat, pojďte nazbírat si plný inventář bordelu a pak pojďte do kuchyně. Čtyři. Zkusíme z toho něco uvařit. To stojí prostě čtyři dolary, jakoby. O, tak, já sbírám bordel. Jeden drát. oh, oh bouchale, bouchale. E, co se stalo, Riley? No, tady je za 120 dolarů, si můžeš dostat do nového kempu bez domovského. E, to stojí 120 dolarů, 120. Sto do... Jo, a jsou tam joh, hustý věci. 120 Robuxů, nebo 120 dolarů? Doláru? No, máš tam lopaty. Dolarů stoprocentně, musíš si trošku vydělat. Jo, jo, dolary, dolary, jo, to musím mít. Tak, já se teď nazbírám pro ten inventář a pojďte se mnou a jdeme se podívat do toho obchodu, kde se dají vařit věci, pojďte za mnou. V to se padla legenda, já tam hlavu celou dobu, jenom padne legenda, já co tvá jednou to co. Jasně, že jo, protože mi to dva rádi se, teďka mi za hluku taky padne bez tak. Tři flašky, ukáž. A teďka zrovna bylo špatné. Pojďte za mnou, pojďte za mnou, musíte jít tady. O Tou flaška, ta je drahá, 0,5. Musíte jít tuhle uličku, koukněte se. A tady. Když započíte doleva, tak je takovej obchod, tam to bude mega dobrý. Počkej, nemůžu, já odpadky. A jaký jako lopatky, o čem to mluvíš? Počkej, ty už jsi dál. Já potřebuji... Odpadky! A já si myslím, že máš už ty lopatky v tom dalším světě, tam se ještě teď já nemůžu dostat. Kouky, oni chtějí prostě jídlo ve skase. Co tenhle typ chce, o oh můj bože, že ty nějaké obličej hnusný, já se bojím. A co potřebuje má se hnusný u sebe? To jsou bezdějáci, co tady dějí ty bezdějáci? No, no, je, já si no. říkám, proč se duplikují? Pojďte za mnou, pojď za mnou a tady koukni, ty, když jdeš dozadu do kuchyně, tak tam jakoby můžeš z těch odpadků vyrobit nějaký jídlo a to jídlo pak můžeš prodat a podle mě bych mohl mít třeba kartony na něco nebo uvidím. Tak, tady totiž taková... A Michal je drahá, nebo ty jí máš? On jí má právě. Tady tohle, ty můžeš něco uvařit, vidíš? Ty když klidneš na to knížku. No kumíšku. a potřebuješ první tu mikrovlnku, abys to tam mohl dát. No pochle má, on to říká, ty neposloucháš. Ne, já tu mikrovlnku nemám, ona se dá koupit za Robuxy, ona je docela drahá. Počíkám, myslím, že jí máš? Ty musíš se na ty nějaký cukr, tady nějakou žížalu, žvíkačky. No hmm, tak to máme stále dne času, nebo budeme mít něco. No a potřebuji peníze hlavně, a potřebuji peníze. O můj bože, proč jsme to obcházeli? A to, je, to je mega dobrý si. To, to mě docela mrzí, že mi to nenapadlo. Každopádně, já si tak koupím mikrovlnku za 400 roboxů tu přenosnou a zkusím to udělat takhle. Jako ta přenosná mikrovlnka se podle mě mega hodí, tak už bych ji měl mít a. Mámi, jo, mám mámi Mám já jsem jí dostal paráda. A, kde jako je? Jí mám na zádech. O oh, můj bože, tak já jdu zkusit něco uvařit. O, oh, další legendárka. Co? Flaška ještě k tomu. Mě nepadlo ani jednou. Vy to tvoří, ta ucitá sám nepadá, jen abyste mě nastvali. Dvě flašky na jedno to je za. Co děláš? To je za zvuk. Co, jaký dvě to na jednou? Už mám mikrovonku, už mám mikrovonku a něco mikrovonku. Já tam teď otevřený recept, tak chtěl bych něco uvařit, ale vůbec nevím, jak to funguje. Když mám juz... to prodat. Když mám použít recept, tak to nic neudělá. Ty nube, pojď sem. Uh, já mám papír, mám pět, já potřebuji šest papíru, abych udělal krosán. Ajaj, ajaj, aj, ne, na, co jsi to koupil? Já jsem našel nukleární bombu. Co? Co děláš? A dívej, co mám. To vybouhne za minutu, ne? Uh, Rele, -re to za minutu vybouhne, co budeme jako dělat, když zemřeme? 50 sekund, 47, 48. A to jsi jako, jak jsi to se na polož to, něco s tím udělej. Uh, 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 já nemůžu mít, já mám přeporu na ruce, pomoc. Uh, já se trošku bojím o svůj život, Rele, běž pryč, běž pryč, běž pryč. Bouchale, bouchale, vem ji, uh, O oh můj bože, já jsem si stoupil na nějaký hřebík a zemřel jsem. A jo, vidíme ty hřebíky. A co mám dělat, co mám dělat, 20 sekund, 20 sekund. Já nevím, běž od nás. Já bych to nejdál, nepřijdem a O, oh, dneska se děje něco. Kolik zbývá času, kolik zbývá času. Odejdi ode mě. Bývá oh, zbývá 5. Oh, 16 sekund. 15 sekund, 15 sekund, to bylo hodně velký výbuch, co se to děje s oblakama. O oh, můj bože. Oh, oh, oh. Běž pryč, já nechci mít tuto výbuchu, běž pryč, Lily. No, oh, já, já jsem ještě mladý, já nechci umřít sám. A oh, oh, tohle bylo hodně špatný výbuch. Oh, tři dva, jedna a bom. To nevybouchlo, to je fake. Co? To je fake. Wow! o oh, můj bože. Okej, okay, A okay, tak nás to, tak nás to zabilo. zabilo nás to úplně všechny. Koukněte se na to tady radioaktivita. Já boj. pořád Umírá. To je radiace. O, oh, já umírám. Já, já taky umírám. A, o, o. to zmizí, to je fakt nepříjemný. No a radiace většinou běvá na chvilku a potom zmizí. No to se kupuje ta Tady, já dobrý. Už to jde trošku pryč, a pořád umíráme. Já už neumírám, já jsem v pohodě. Další legendárka, dokonce dvě v jednom. Ne, to je nepadlo. Nedělám. Podívej, si, mám 16,57 a bum. Mám 23, 68 A jak to dělá? Já jsem se ho nebaven, nebaven se s tebou, podvác. Krypám se pojď tomu spolu a s ním a ne. No jo koupil za lobux a vezka, je úplně jasný. No právě, já taky myslím. Kouka, musí zabrat, ty si horší já. A, jako zatím jo, jenomže já teď udělám to, že nebudu vyhazovat papíry a prodám všechno kromě papíru. A teď si nazbírám strašně z papíru a udělám první krosan. Chápeš, že budu první do něco uvaří v mikrovonce. Ty zatím nemáš mikrovonku, tak moc nemachruj. Nebyly to náhodou ty krekry radši za ty papíre. Mm, já udělám mikro, já udělám v mikrovonce, pože už to dělám. Koukej, už dělám krosan. Koukej, koukej, koukej. A jo, nehýbej se. 55 sekund, on no, nejde vidět. A jo, 55, takový to trvá. Potom se zkus někomu dát. A další legendárka, káble jsem dostal. Co? Zase legendárka? To není, to, to není možný, on to tvoj, já mu nevěřím. On to trolí. 25,57, bum, 32 mám. No, tak já jsem to dneska, ova sklad No, já jsem dneska fakt skvěl, protože jsem teďka za prodej získal 33 centů a vlastně za každou prodej získám 33 centů maximálně, je to úplně bída. To máte strašně málo. Já za se 25 sekund budu mít upečenou svoji první věc v mikrovlnce a to je nějaký mega luxusní krosan nemůžu se dočkat, až ho půjdu někomu poradit. Za to bude podle mě strašně moc peněz, krosan stojí třeba tak 10 dolarů. Tak hlavně nesmí to ti strašně devíš, víš? Co, proč mi to tady farmíš, když si jinám? A, protože tady to padá hodně dobře, jak jsem tady chtěl být, když jsem viděl, jak si oh, tady hard rý. drive mythical, ty kráso. Co? Už mi padlo dvakrát. Co? Ne to staci. On si třeba 30 dolarů, to je strašně Co? Moc. Cože? Já se s jsem nebavím. Já taky ne. Tak do to prodat? Kolik stojí? 28, fakt že jo. Moje mikrovonka už do mikrovonko volá, a já jsem dostal nějaký cracker. OK, oh, já mám nějaký cracker. A ty ten cracker jdu prodat. Měl bych ho mít v inventáři. Jo, mám ho tady. A já ten cracker jdu někomu dát a zajímá mě, kolik to dostanu peněz. Má to tady hodnotu 5 dolarů, to je docela hodně. To je mnohem lepší, než to prodávat tomu týpkovi tady. Jako ten. Jo, takhle. Aha, OK. Ten cracker za něj strašně moc peněz, ale jaký dveřmi jsme tam šli? Tam ještě má zadu, ty nuba. A těma červený má tak, já jdu někomu dát cracker z popelnice, to je úplně recyklace jídla, že? Normálně by se tohle jídlo vyhodilo. A tam se nedá nedají, to se dá jenom vít a nejdej dovnitř. Tak to otevři ty dveře. A, tam jsou nějaký trapy. O můj bože. Tam jsou nějaký hřebík, já jsem na to znova stoupil. O, porožka legendární. A, já tam musím jít pěš, já musím to obejít. OK, tak já to obejdu. Nevíte, kolik stojí ta pistola, aby mohli pak vykrást ten obchod? 325. Cože, to jste víc než co? E, jako ten je mega drahý, já bych ten nový kemp chtěl tak, ale nemám na to peníze. No, to je těžký bezdomovec. Já si myslím, že ten nový kemp se vyplatí, protože tam máš lopaty. Jsi v té restauraci? tam máš víc peněz potom. Tak jo, už jsem v té restauraci, už tam jsem, už tam jsem. Jak se tam dostal? Otevřel jsem dveře. Když tam jsou hřebíky. O, oh, legendárka. O, oh, ponožka, ponožka. Nejsou tam hřebíky. Prostě ty dveře musíš otevřít a hřebíky jsou tady nalevo. Kde, kde to má moje první legendárka? Já už na tak legendárku, aspoň na Aspoň první, ach jo. Proč jako nikdo nechce ten kreker, tady chtějí nějaký nudle, tady nějaký chleba, já potřebuji, aby někdo chtěl ten kreker. Halo dejte si někdo kreker bagetu, prosím, tady je kreker, tady je kreker, jak mu ho mám dát? Jak mu mám dát ten kreker, i já mu chci dát ten kreker. Jak mu můžu dát ten kreker? To si kope novou tyčku. Nevím, co na ně okliknout? Já to mám, ale mě mu ho nejde nějak dát, ono má nad hlavou. Pane, dejte si můj cracker. ono mu ho to prostě nedá. Já nevím, co mám dělat. Jo, už jsem mu to dal. O můj bože, to dostal 20 dolarů nebo 5. 5 dolarů jsem to dostal, to je docela dobrý. To je v pohodě, no. No, to, to podával, to nenáš, tak to co podává, to je na sakopa. tady 2800 webaxů ve Fortniteu za 1400 dolarů. Co, cože? Je... je... Zajímalo, na co to je, tam je vedle toho ta zbraň to může být ve Fortnite, když tohle není Fortnite. O, oh, další ponožka legendární. Jedu vybírat tohle tu popelnici vevnitř, OK, zkusíme vybrat tady tohle a uvidíme, co tam bude. Tak, pořádně to tady prohrabu, let's go a doufám, že to budou nějaký dobrý věce. Jo, první legendární, první. První, fuha, už máš vlastně dvě mytické. Bo nebalíme se. kde se dá upgradnout ove si ten inventář? Já jsem si něco koupil. No dneska si kde si zvětším inventář? Tady, máš tam napsané upgrade nutí inventáře. Kdy nebuď nepříjemný, jsme bezdomovci a musíme spolu soucítit a pomáhat si, chápeš? Na ulici, ty lidi drží při sobě, jako jsi malý dítě, jsi bezděk, tak nám pomáhej a nebuď nepříjemný. Hm, dva byl příjemný Už máš dvě legendy, jo, já měl jenom jednu. Jo, se ufajdou, jedem, jedem. ty jedeš. Jako já si najdu asi to, co se prodává za nejvíc peněz a to budu vařit. Za nejvíce prodává veganský steak, tam je potřeba strašně moc nějakých divných věcí. Na to se používají třeba kartony, počkat třeba pět kartonů cukru a tady tohle. Um, to je nějaký karton, tak za to já potřebuju cukr a ještě nějakou placku a za to je 15, to je docela hodně, to je docela hodně. Já jsem už jedno prodal, já tím nebudu nic dávat, běž pryč. Drobáček. Ty ty máš napsat, že jsi hladový? Jo, mám hlad. Jo, legendárka, oh. To by je fakt padla relay. Jo, další legendárka, zničená žárovka. Ty legendárky jsou úplně na nic, ale oni jsou strašně levné. A to se zvětluje ta, ten backpack, ty má, ty, ty pama. Jo, jo, musíš tu zapět do aru. Pane Laci, tak oni jsou nejlevnější a vajtí úplně stejně. Tak, já tady v tom inventáři nemám žádný. Jo, mám tady důležité věci. Já to budu prostě hrát na to, že budu vařit ty věci. Takže teď tady zamknu ještě tady tenhle ten jakoby karton. A ještě potřebuji cukr. Padl vám už karton. Padl vám už někdy cukr? Ne, my ještě ne, a to mám fakt jako velké štěstí. Podle mě musí někde koupit. To bude to mít vždycky, jo, To panu nemůže, ne. Možná se dá cukr koupit v tom obchodě, ale ty jsi tam byl, i když tam je potřeba zbraně, aby ho vykradl. A třeba se tam dá koupit cukr, ale nevím, to je podle mě blbost, že, bys tam dá koupit cukr. No, no, tam vůbec se se něco vezmeš, tak oni ti půjde zjelaj z a nedají ti to. A co dělají si srandu, proč jsou tak zlí, na ní se jdu mikrovejvovat nějaký tady tyhle ty krekry a pak to půjdu prodat, že to teda docela dlouho, než se to udělá. Tak a tím můžu jít znovu prohledávat bordel, půjdu třeba sem. Uh, jako tady to strašně smrdí. fuj, to To jak tvůj YouTube kanál bouchala. A můj YouTube kanál nesmrdí, on nadherně vodní, Ne, já jsem cítil a smrdí. Jak má se YouTube kanál? Jako kanál na ulici smrdí, ale YouTube kanál nesmrdí. Počkáme si že YouTube kanál je jako kanál, který je na YouTube. A, tak to úplně nefunguje, no to je jedno. Máte už někdo peníze na mikrovonku? Jo, já za chvuku, jo, ale nemyslím, si chce koupit. Čtyři dolary mám. Moc to se dolává. taky čtyři dolary? Jako ta mikrovonka je podle mě úplně nejdůležitější věc celé hry, protože vám to strašně moc urychlí, kolik vyděláváte. Ale počkej. A dá se nějaký tady dál. Relik, kde si skoupil ten. Počkej, půjdu za tím týpkem. A já tam koupím ten tiket do té další zóny, protože bych tam chtěl jít taky. No, to je tam v tom busu s Rezlem. Jo. A já vím, kde myslíš. A co se prodává tady vůbec za věci? Tady se dají koupit ty lepší napichovače. A pak se tady dá koupit. Třeba nějaká páska, počet? Nemá to tady on, cukr. On tady nemá cukr, on tady má jenom nějaký náhodný věc, ta pistole, pak jsou tady nějaký sluchátka. Headphones Game Pass, co to jako dělá? so, headphones? To jsou sluchátka, myslím, že můžeš poslouchat hudbu. O oh, ne, mi malem přejelo auto, a dobré, zdal jsem to. To by přejelo nebo ne? Nepřijelo že ne? Nepřejel, nejsem noob. Ach jo, škoda. Jako, ne, to škoda. Zasloužil by si přejet pořádně autem, každopádně mě. Tady zase vůbec nic nepadlo. A já jsem teď zazvonil, na zvon to nechci. A já potřebuji asi. Mm, kde mám vzít ten cukr? Abych potřeboval nutně ten cukr a nevím, kde ho vzít. Já se tady dělám do toho obchodu a tady asi taky není. To musí vypěstovat cukru od stěnu a pak ho sklidit. Jo, a já vím přesně, kde se to dá vypěstovat. Nejvíc se to pěstuje v Africe. A, nebo jako u vody se to ještě pěstuje, ale víš, že tohle není Minecraft, tohle jináčí hra. Tady se to dá koupit za 120. Dej si nějak koupit peníze. To nejde si koupit prachy, nebo jde, abych potřeboval strašně moc peníze nějaký. Doufám, že nejde, ty podvadníku. Každý na bouchá prostě robuxy, robuxy, co ty nube? No a pak, já jsem toho dobrý, jak to dělám, jako já se snažím najít to na někde koupit a asi to fakt nejde. Jakže se nedají koupit peníze za Robux, to nefer, já bych chtěl strašně moc. Jdu do další zastávky a ten autobus tu blokuje. Obecka si nepůjčíš mi 100 dolarů. Ne, tolik ani já nemám, já se snažím nějak okrást lidi. A jde to nebo ne? Asi nejde, ach jo. Ty okrádaš lidi? Ti nic neuděle. Ale podle mě od nich můžeš něco vyžebrat, když máš jakoby ten karton, tak oni ti můžou něco dát, když žebráš. No já ho mám, ale nevím, jak mám žebrat. Zkus na ně klikat? Jako víš co prosím prosím, nedá to mi peníze, to prosím. Nejde? Um, tak to je divný, že, že ti nic nedají. Na přemýšlím. To na to na chámte Ty můžeš dělat jenom to mikrovlnku si myslím, jakože takhle vydělávat peníze jinak. To je fakt hardcore hra, to není možný. Já prostě za jednu prodej získám jeden dolar průměru. Možná i my. Jako really, chápeš, jsme bezdáci, víš, jak to mají bezdělci, těžký. Musíš to pochopit, že být bez není vůbec lehký. No já to nechá, proč bez to mají tak těžký? Proč? No, můžu mít lehčí, prostě mě peníze? Lov by ta zálovka, to je dva, třeba půl dolaru. Třeba kdybych byl bezdomovec, tak bych šel to o, na silnici a prostě si lehl před auta a začal tam ležet to dělat mrtvýho a čekal, až mi dole jsou peníze. No, jako jo, no, oni by ti dali prachy, aby jsi jim uhnul, každopádně prodávat ty sušenky je docela dobrý. Víte, co je nejlepší? Zamknout si nějakou věc v tom inventáři, jo, ze který se dějí třeba ty krekry a pak je tady prodávat, vem, že o ty krekry je strašně velký zájem. To, že fakt, cože? A to jsou, to země nemáme mykla vonku. A jako jo, no to mě docela mrzí, že nemáte. Já jsem zase stražený, ale teď jsem přežil. Ne, já jsem znova zemřel. O oh, můj bože, jak jsem mohl zemřít. O, oh, veganský steak stojí 220 dolarů a Valenciaga ten uh, náramek stojí 150. A fakt tomu potřebuje. Ale držeky stojí. Jak to zjistil ty ceny? 320. A jo, takhle. To je recyklopedia. Jako nejlepší, úplně nejlepší je ten veganský steak, za to je strašně moc peněz, a moc nevím, kde ho vzít. Mm, to je ty ponožky naší tady gold ring za 50. No tak se tady mi mytek padne. Ne, gold dublon za 200, ještě. Hodinky za 300 pár. A jo, vidím, tak jo, tak to jsem ještě získával špatné věci, můžu získat lepší. A že že ti padnou hodinky za 350, to je musel mít mega velký štěstí. To si mi padnou. To nepůjdeš na ty první mapy získat tak opevy a to nemusí. To půjde. Jako taky si myslím, že nemusím si koupit lístek k tomu autobusu, jako kolik máte peněz, mám 45 a ty jsem začal vydělat fakt ve velkém já to vždycky nazbírám naplno a jdu zpátky. Ponožky, ponožky. No má moc, mám celý šest Já si koupím tu mikrovlnku. Jo, ta mikrovlnka se vyplatí podle mě a já si koupím Dollar Store Drip, to se mega hodí. Koukněte se, to bude mít jakoby supreme karton. A kde zda tu mikrovlnku? A k tomu to je, prosím. No, já jsem si tu mikrovlnku koupil za Robuxo ve tu na zádech, která je přenosná. A vůbec nevím, kde na co Aha, to je. Aha. Já ji normálně tady musím položit na ten stůl. No, takže můžu požádat i já, jo. To si myslím, že ne, každý má svoj. Já jsem si koupil nějakou věc za 100 Robuxů. A vůbec tady nevidím, jak to měl být nějaký speciální karton, na kterém je napsaný prostě Supreme, ale to tady fakt nevidím. Jak mám jako použít, když jsem to koupil? Oh, Bouchala? No. Nechceš koupit Blackout, to potom bude moc mátit ty lidi a, a to bude nějaký to, nějaký nebezpečí tady, ale bylo by to hustý, nechceš to koupit, ta ruka je to černá. Ok, já to koupím, to mě zajímá, co to jako bude dělat. A oh, můj bože. Už jsem to koupil. No já to vidím, tady jsou nějaké seré, ne. Au, nemlatné. se navzájem. Bouchala, pojď sem. A, Já jsem to koupil kvůli tobě, Já jdu zkusit za těma lidma dojít. Jo, já jdu zkusit zmlátit ty lidi. Jdeme lidi, pojďte okrásit lidi, musíme od nich ukrást nějaký prachy. Jo, jdeme zmlátit. A vy mlátíte Já mám baseballku. Jako baseballka je asi ještě lepší, já si koupím tu baseballku, to bude mega dobrý. Tak, jdeme od těch lidí ukrást co nejvíc peněz. Prosím, ty nám peníze, my potřebujeme peníze. Jde zmátit. Asi jo, já je mlátím, podle mě oni fakt zdrhají, podle mě. Tady tenhle typ přede mnou utíká. Počkej, bum. Oni mlátí ti lidi, Neměl mě mlátí někdo z vás možná. Dal ti prachy, když je běješ? No, nedali. Jo, dali, musíš je zmátit úplně. A jo, dal mi prachy. Zmáte je, zmáte je. Ponožku, ponožku. Mě prachy, mě to dává prachy. Je dali dvě legendární ponožky. Já mám taky ponožku z nich, paráda. Tak, pojď sem ty nuba. Další ponožka. Dvě ty dvě boty, já jsem dostal dvě boty. Proč je úplně? Já dostal dvě boty, oni stojí 60 dolarů, dvě boty myslel. si si srandu, to je mega moc peněz. Takhle tady taky mlátím a dostal z nich mega dobrý věci. Tohle je to nejlepší je prostě takhle mlátit, to je mnohem lepší než žebrat. Já si to byl mega dobrý nápad. Musíš je zmlátit baseballkou, nebo já nevím, čím je mlátíš. Ne, rukou, stačí rukou. Já mám baseballku, ta baseballka je podle mě lepší, dává větší damage, ale nevím jistě. Tak teď mlátím někoho a už je na zemi a dostal jsem, ne, nic jsem nedostal. Ah, uh, ah, uh, ah. Uh. A já možná požiju ruku, to je možná. Vyberete ale... ty moje, tenhle type se se do konce. A ne, to je jedno, či je mlátíš, my jsem kde. Na to mě to nadávala. Jenom ponožka mi padla. Mě to dal taky ty ponožky, mi to dalo dvě ponožky, které mají hodnotu 2 dolary, to je strašně moc. No to dává samé ty ponožky, to někdo. Ta paní nejde mlátit. Tady je další typek. Bez děláka, aha. Já jsem úplně všechny, jenom ještě tady jedna, jedna holka. Ho no, bereš, aha, ukradl jsem ti ho. Au. Tak, zmátím tu holku, oni mi dávají jenom ponožky, ty ponožky jsou k ničemu, A chci taky boty, proč nedostanu boty? Aha, se jsem tě ukradl. Nech toho. Pojď sem, Riley. Really. Nech toho. Co se tam děje, proba, abych chtěl taky boty. Pojď Bo má ty to tam Já jsem zmlátil Rileyho, really, no. Další ponožka. Počkej, já mám dvě boty. No jasně. Počkej, já myslím, že když máš really, že za to dostaneš jeho peníze. To nevím. Já mám teďka dvě boty, které mám dohromady, no 60 dolarů, easy. A oh, tak, já teď půjdu sem a půjdu něco zkusit. Aha, je tady někdo z vás, kamarádi moje? Není, opověď se, k němu přibližně, jak je zmlátím. Ty mě nebo já tebe, pojď sem. Já tebe. tak pojď na V1, bez na v O můj bože. Víš, že bychom radši mohli mlátit ty normální lidi. Bez dělské na v O můj bože. Já jsem dostal, no ne, jsem dostal nějaký prachy od tebe, ale zmlátil jsem tě, vidíš? Ha, ha, ha Ne, mě zmizela ta baseballka. A sorry, sorry. Ona, ona. Haha. A oh, já jsem umřel. Ať už to přestane, i to bude trvat, to je strašný. Už musí... ne, to ještě pokračuje. Pocha, kup to ještě jednou, ty lidi dávají dobrý věci. Jako, já, vím, ale já už to nechci asi, proto, že se hrozně bojím, že mě někdo zase zmlátí a já jdu vydělávat ty peníze poctivě, i když možná půjdu taky mlátit ty lidi za chvilku. Teď ty nazbírám nějaký odpad. Pocha, pojď do obchodu, do toho obchodu, já zkusím zamlátit toho typu zase umře, mě zase auto. Však tam a nechoď, tam jsou zadní dveře. Kde? Ale ne do toho obchodu naproti, tam je obchod, tam musíš přijít přes přechod. Aha. A tam se skoro nedá dostat, jako by ty auto, oni jezdí hrozně rychle. Já se tam do taky podívám, mě zajímá, co tam bude, už běžím. Jako ten blackout, on už skončí. Ty jsou nějaké holky, oni jsou do. On pořád platí, on pořád platí, koukej, když pořád nefunguje elektřina. Fakt, tak počkej, jak jdeme, jdeme, ale řekni mi, kdy mám přejít. Já vůbec nevím, právě, je to je hrozně nebezpečný, počkej. To vy to možná můžete vykrátit ten blackout, je právě pravda. Do, půlky, do půlky. Právě, právě, ty by to mohlo jít vykrást. Aha. Já nevím, Riley, really, kde, počkej, tři, dva, jedna, ne! Oh, počkej, oh. O, oh, o, oh, teď, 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 oh, jo, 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 mám to, mám to, mám to, mám to. Já už tam taky půjdu, já už tam mě srazilo auto, ale tady. Jako by ještě na té druhé straně nějaký týpek v nějaké boční sus uličce, tam by mě taky docela zajímalo, co tam je. No, to nejde, já ho nemůžu to, já to typko nic nemůžu dělat. A no, ten na ní se nedá sám něco ukrást, když nefunguje elektřina aspoň. No, právě, že vůbec. Tady se prostě bez šel na burger. Počkat, tak, přeběhnu to takhle, dobrý. Uh, teď byl nákladák. Uh, dobrý, já jsem tady taky, už jsem v tom obchodě konečně. Ty můžete vzít nějaký věci, třeba fazola, ale kolik stojí ty fazola, to nejde vzít. A musí mít zbraň, jinak to nedokážeš. Jak já si vzít fazole, ale mě to prostě nejde vzít. To je utíkají. Oni říkají, že by to bylo nelegální to ukrást, to si ukrást, to prostě nejde. O můj bože, to týpka, co tady prodává, tak taky ho nejde okrást. mám pořád zbraň. Musím si koupit tu pistoli, no to se mega hodí. Čo, se. mě mlátí. To je dobře, to nedá klas, nemá. Ty mě vykrádáš prostě, jsem přišel později. Pojď sem, bom, já ti dám, já zabiju ve se, bom. O můj bože. No jeden, nebudeš mě zabijet. Co dělá tady ten pán v té ulici, se nedá no nic, tak já jdu zpátky, dokážu to přeběhnout. A rychle běžím. O oh mý bože. Bla. Mě znovu auto, já jsem to přežil. A umřel jsem. To je jasný, že jsem umřel. Jako mě, mě vždycky srazí auto, když už přesel něco. To je hrozný. Chudák bez jak. A dneska si necháme se. O tom se ty dvě legendárky předtím. Co? Já je tady pořád budu sbírat. Na. Jo, jo, to si peš. No, ne, jak to dělá ta. No, taky nevím. Jak bych taky chtěl nějaký legendárky, ale vůbec mi žádný nepadej a tady. Je pořád nějaká pohromate šílený. A oh, už to skončilo. Kde víš, co mám u sebe? Mm, co máš? Mám čtyři boty legendary, ty půjdu 150 dolarů a půjdu do dalšího kempu, tak čau nubové. Byl to nabal. Já nevím, ale jdu mám 150 dolarů, tak čau. A co, já bych chtěl, já bych chtěl taky takovýhle věci, to není fair. A už mám plný inventář, tak já to jdu prodat a já potřebuju nějaký, nějaký způsob, jak získat rychleji peníze. Protože jako vy, vy, získáte peníze mnohem rychleji než já, přestává se mi to líbit. Jo, já mega lechla. 30 dolarů za ty ponožky. Viděl jste to tady. Další. Ty jsi v tom dalším kempu, že ory, Jo, tady je Fred a tady je nějaký hřbitov, ukáž, co to je? A kolik stojí ta vstupenka do toho dalšího kempu? Ty si za robu, si můžeš kupat nějaký krem brů. Což já, můžu si za Robuxy nějak koupit peníze, nejde si nějak koupit peníze, jako já chci taky dál, Jako já jsem bezďák, jsou utrácí Robuxy, aby byl lepší bezďák, jako pořád jsem bezďák, ale. No! Počkej, dívej co. Legendárka! Mám. Já mám krem průle a stojí to 15 dolarů, takže ty si vlastně za uh, 10 Robuxů můžeš koupit uh, 15 dolarů, no? Uh, 15 dolarů, a k čemu to je jako dobrý? No prostě, no k čemu asi ty, ty peníze, když se to chtěl vědět? A jo, počkej za Robuxy, ale kde? To až v tom dalším světě, ne? Jo, jo, tam přes ten bus, ten stojí 120 dolarů. Tak já musím vydělat 120 dolarů. další legendárka. Další legendárka. A nejlepší je ten blackout, protože při tom blackoutu, když někoho zabiješ, tak je okazen, že ti panou boty, které stojí 30 dolarů a ty dostaneš dvě boty většinou. A, tak já si udělám další blackout a půjdu teď zabít nějaký další lidi, abych se dostal dál. Já prodám jídlo, počkej. Mě to nepadlo předtím, to je náhodně, mě padly samé jenom ponožky, to jsi měl štěstí, že ti padly ty boty. Dobrý, já jsem prodal boty, teda jídlo. Právě bych taky potřeboval nějaký takhle věc, abych se dostal dál a mě padá, jenom úplnej bordel. A já potřebuju tolik peněz jako vy, ten nefer, proč nemůžu mít tolik peněz jako vy? Tady blackout. no jsem z toho chudcí nestej, tak se naste zloj. Ale i tak oveska se mnohem bohatší než já, to není možné, oveska se nejbáčí ze všech. To se píže jo. A já, já si dám blackout a půjdu vykrást ty lidi, nebo spíš zabít, abych mohl jít dál, takže já dám blackout. Už to kupuju, ale ne, že mi budete vyžírat. Neboj, vůbec. A potřeba ty zákazníka, aby mohl podávat jídlo. Tak kde bude blackout? Počkej, mě to nejde dát. Já jsem teď asi dával, teď tě už nemůžu znovu vyhodit pro, to je divný. To je jenom v noci. Tak já to to je jenom v noci, ono teď není noc. Je taky nejde, no, máš pravdu. No, oh, já jsem tady byl zcipaván, Ale já můžu koupit tohle. To je něco, vypadá to jako nějaký bombardování, to mě zajímá, co to bude dělat. Stojí tam to z toho Robux, tak to otestuju, ale nic se neděje. Co kupuješ? Bombardovaný. No, vypadá to jako kdyby někdo něco bombardoval, ale jako nevím, uvidíme, už jsem to koupal, nic se neděje, že jo? Lasagne, šest flašek, jdu se podívat, jestli na to mám. No za ten nec, nic slysem. A jako, já jsem to koupil, ale to fakt nic nedělá. Uh... ty lasaně si dělají pět minut. To mi řekni, až budeš blackout, já zatím jdu, já jdu jinam. A jako, ty chtěl si jít vykrádat ty věci, že jo? Já jsem to koupil za 100 Robux a to vůbec nic nedělá. Co jsem právě koupil, a to stalo 100 Robux a jsem úplně vyhodil, mám to koupit znovu, udělá to něco. Ne. Ne, ne, ty skupu tu věc, co, co, dělá ty zvuky podle mě a ty to neslyšíš, to máš vypět asi zvuky. Ne, to je nějaký jakoby air support, nějaký vzduš, vzdušná pomoc. Počkej, co? A já něco slyším. To je možná něco padá. Uh, co se děje? Uh, a Halo? Děje se něco zvláštního? Já se začínám trošku bát už taky. Nic nevědím. Něco slyším, jo? Ho? Co se děje? Já pod, tak to musím mít já. je? Kde to je? Počí to jako nám možná věci z nebe, ne? Mám pocit, že to na nás padá. To jsou věci z nebe, co se nám hodí. To něco bombardují. Pozor, na to zabilo. A jo, to je bombardace. Já jsem slapl na ten zeblý hloupaň. A kterou pryč vodcu? Já myslím, že padají jako dobrý věci, než nás bude někdo bombardovat, protože bombardují bez děláky, to je hrozný. Ty ty se zažádal. Jako já mi se nám budou pomáhat, víš, že nám prostě dej třeba nějaký jídlo, peníze a tak. Než nás budou chtít zabít, jako kamám, mám když už jsem na ulici a nemám dům. Je to zabilo, co. Co to je? A jo, to je nějaký bombardování, o můj bože, ať už to přestane, já se bojím o svůj život. Ale, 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 že kupuješ, ty jsi fakt hloupé. Nad nějaká vzducholoď obrovská, se podívej. O, jo, já už to vidím, tak to je mega velká. Ale... Mě to znovu zabilo, mě to znovu zabilo. To není fér, jo. Ne, to ještě nezabilo. Díky tam jsem se o tu pálku, super. No, jsem na tván. Tak je to fakt děsiv, je to fakt děsiv. jdu rychle prodat věci, na mě to netrefí. Tady nějaká mega velká vzducholoď si bacha. Já ji vidím, to je ta tvoje. Pozor, já to odpálilo. No zase, padlohy. Víš, co je tady to je hrozný, vzadu? Ne, Kde, kde, Rile, já se bojím o svůj život, kam mám jít? To je přes ten bus, jo, to je další A svět, jo. Tam je dýně. Goldblank, Goldblank, Goldblank. Další obchod tam je. To si děláš srandu. Další obchod tam je, OK, tam bych chtěl jít Cože ti paloky jde? Za tyto za 50 dolarů. To je mega dobrý. Jako já taky potřebuji nějaký další peníze, abych už mohl jít dál. Do toho dalšího obchodu tam jsou nějaký další věci, já teď tady sbírám věci. Potřebuji co nejrychleji vydělat prachy, potřebuji co nejrychleji vydělat prachy. Ha, ha, já Furt ha. umírám. Jako jo, no tak padají tady bombardu tady. to umřel, kdo umřel? A co udělal? Jak to to? Jak to toho trvá, se podívám. No mám fulku tobe. Tři kanony, dvě minuty, dvě minuty. Co jsi to udělá? Ti už nemá ani dívej se na dá. Co jsi to udělá? Ale vlastně jsi to byl hned vedle tebe, kde to nechápu. Ach jo. No taky nechápu, ale nevadí. Vlastně pak už to vlastně padat. No je dobrý, to je super, konečně. Broken light bulb. Oh, motherboard, mythical. Za kolek? To bude tak 30. Tak, já teď tady půjdu sbírat taky mi pane něco mýtického. Jenom počkejte, dejte mi chvilku času. A já věřím. Jo, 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 o, něco mi padlo 20 dobrýho. Jenom. Tady nějaký hood pass, co to je? Co ti padlo? Tak, sbírám víc, sbírám víc. Já věřím, no, taková trubka nebo tak něco. A že ten rasty pipe, to stojí tak 4. Pochle, tady jsou tři světy. A já si to taky dál, ale já nevím, jestli se tam dostanu, já potřebuji si koupit věci. Za těch 120, je, je těch 120 chvilku asi vydělám, prodám tohle, mám 75. A těch 120 budu mít za chvilku, abych šel dál, tam je ten další obchod, že? No, potom potřebuješ 200 palená na hood pass, protože o, tam to chci zase koupit, to je třetí svět. A už to skončilo. Ale tam si dá koupit peníze za Robuxy, ne? Takže asi pak koupím peníze za Robuxy. A za to si koupím zbraň a půjdu vykrást ten obchod. Ne, ten týv, ti prodává zmrzlenou nebo nějakou věc, kterou můžeš prodat lidem. A to stojí. Potom uh, 15 těch keše. Uh, jenom 15 je mega málo, no nic, tak já jsem do z tohohle. Prodám to sem, let's go, už dál. Jako já teď šetřím na to, abych šel dál, měl by se si všichni našetřit 120 a jít se podívat dál. No, se, se. Tady lupa to jil patonosti 420 dolarů. Uh, to je docela hodně 420, no nic, tak já teď posbírám ještě nějaký další bordel, hezky to tady pozbírám, ať můžu jít dál. Uh. A zbírám, zbírám, zbírám. A už se tady pořád bombarduje. A jako, nejme to bude ještě bombardovat. mohlo by to už přestat, je to fakt děsivý. Dá se udělat blackout, nebo ona není noc pořád? Ona pořád není noc, to si uděláš v noci. No, a sbíráš ty peníze, na ne? nejsi synu. Já už na to budu mít za chvilku. Víte, co sbírám? Já sbírám hlínu a ty vormce, je. To tam bylo v těch receptech. Jo, červ. Tam je jako nějaký recept s červem, ten nechutný foj. Jo, to tam bylo. Dostal jsem dvě ponožky v jednom. Celé má hodně bílkovém. No jsem taky slyšel. Ten nechutný z červy. Oh, legendárka. Na to nepadá. Počka, tak by mohly padnout ty hodinky. Ne, počka, ty hodinky můžete, myslím, ukrást tam od někoho a to je v tom hůdu jako já fakt nechci jíst červy, to je úplně odporný a doufám, že nebudou jíst žádný jídlo, ve kterém je červ. No ty ne, ale ti zákazníci jo. Já myslím, že my a ti dává jídlo. Byla to tady normálné celové. Mě mi nedává jídlo, když jsem bez dělák, by co jsem na ulici, tak si musím jídlo obstarávat sám, ale teď je to těžké, když jsem bez No, konec se ten nikdo No, to je pravda, teď nikdo neživí. Tak já už půjdu do dalšího světa. Tak jo, pojď, pojď. Já jsem taky za chvilku půjdu, protože už mám kolek. 88, už budu mít 90, 120, že to stálo. Je tady dopadat lazáně. Jo, 120! to budou mít za chvilku teď zbírat tady třeba v téhle hroudě. Sbírám, no tak. Škoda, to nějaký mega dobrý bus za Robuxy, tohle jako, že vůbec bez diáků nepomáhá, ale já chápu, že to nejsou věci za Robuxy, protože bez diáků většinou nemají Robuxy. Co, já to se zase pavě jen Robuxy, jsem pence, peníze, ne? A jen Robuxy. No a tady máš za Robuxy už, tady už to máš za dům. Dráty jsou čtyři. ty mají hodnotu čtyři, to je mega vzácný, to rér. Tady nikdo nese ty lazaně, si se mi srandu. Musíš velkou počet, oni budou chtít, neříkej mi, že v těch lazaních jsou červy. A ti těch zrovna ne, tady jenom ten, jak říká, normálně papír a plastové flašky. je padlo dřevo, plank. Fuj, plastové flašky to je docela nechutný, každopádně teď prodám další věc, já měl monitor, já měl monitor, o oh, můj bože, já už mám sto, 130, já jdu dál, já jdu dál, mě padl monitor, haha, ha, ten byl asi za 50. Tak, 28. Mě padlo bev. To neví, vám padá, vy nikdo nejde, co vám padá. To ja, maso. A já už jdu za váma, jdu si to tady koupit, o oh, můj bože, já jsem měl fakt velký štěstí, že mi ten monitor. Už jsem to koupil. Vítej, vítej. A dál, já jsem už v dalším bezvládovacím kempu. Tady si může vzít lopatu. Ne, ne, pojď úplně tam dozadu, já ti něco ukážu, ten tvar hustý. A dneska si už ješ taky v tom dalším kempu, tady pod mostem, pod mostem je to mega dobrý, to neprší. Jdu za váma. Tak, a pojď ještě kousek, a běž kousek, běž pořád rovně, a teďka nemůžu, já se musím poškrvat na zadku. A, tady nejezdí ani auta, tady prostě ani nejezdí auta. What, really? děláš si stranu, to jsi mě nalákal do nějaké pasti, tam je nějaký gang, o oh, můj bože, proč to děláš? Musíš mít hudpas, pass, nemáš hudpas. No, a já to potřebuji ještě lopaty. Kápeš, bocha nemá hudpas a on tam šel. Zabili. No mám hod spát, ale jsem se náhle v hodu. Jo, CDčko, kolik stojí CDčko? Tady, počkej, co se dělá tady? Tady se jako můžu vzít lopatu. počkej, koukni nějak vypranku, OVSK, si pojď sem na něco ukázat. Počkej, no co? Tady, tady, když půjdeš, tak je tam taková super prémiová skládka, jo. Pojď tam sem, na tam půjdu teď sbírat odpadky, musíš jít tady rovně. A tady, když půjdeš, tak je ta prémiová skládka. Pojď tady rovně, vidíš tam vzadu, to se prodávají nože. Jo, tak běž, já nevidím, kde přesně, tak běž přede mnou. je, tě budu navigovat, tak pojď, pojď, můžeme jít oba, pojď. Pojď. Jo, tak běž, já přesně nevidím. Já, kde se? Za mnou pojď. Já tě vidím, tak běž, já tě moc nevidím, musíš jít přede mnou. No, ne, oveska si ty. No, o můj bože, já jsem ji vyprankoval. Já vím, já jsem tady byl, když to dali udělal na tobě. Co ty jsi tady byl? Fakt. Já jsem chtěl vyprankovat oveska se jako, že, že, že ho zastřelí tak, já nevyšlo to každopádně tady. Co tady prodává? Oh, oh. Vintage bracelet. A co potřebujete lopatu, na farmení Jo, tady to stojí 10 dolarů, si můžeš koupit tu základní. Kde, kde je ta za 10? Devorer. Kde je lopata za 10, tady je za 60? Tam v ruce, v ruce, můj bože ty nube. Lepší je ta za šedé, ta za je lepší. Jako to chápu, ale tolik bohužel nemám. No nic, tak já to tady pořádně probrat. Zase to někde prodávat? Jo, tady u toho typka, u toho trošku prospektora. Ona získá jenom jeden, o můj bože, ta lopata je úplně na nic, ona je docela trapná. No, to není až tak dobrá. To je jak když úplně od znova. No, obná se. Jako ta opata je docela slabá a teď aspoň někoho máme nad střechou most. Pořád lepší, než být normálně na ulici, tak být pod mostem je dobrý. Já jsem dostal červa, fuj, ten nechutný červ, to je hnusný, blé. Pod mostem se zvyklý, co? To už je jak doma. A, já, já, pod mostem nebývám, ale co to povídáš za nesmysle? A našel jsem toho červa. Jo, ten kouše celkem. A hamburger legendární, ty kráso. Jo. Pojď stojí ten hamburger? Ten můžeš ohřát a prodat On možná. tři, no tak to možná lepšího ohřadu se podívat se na, ně, na to potřeba. Seba. To je hustý. Počkej, tady je nějaký obchod, tady je obchod, tady je obchod, tady je obchod. Co se tady děje, počkej. Co jsem ti říkal, oveska si neměl tam ten hamburger, je to normální, jo. No, mám hamburger, McBurger. To je mega dobrý. Počte tady se dá něco koupit. Tady se dá koupit 20 těch kremblyre. A kolik to stojí? 160 robux, já koupím 5 a půjdu to prodat. Za kolik se prodává jeden, říká Srele? Počkej, dívej, tady je nějaká červená knížka. Jeden se prodává za 15, myslím, dívej, co mám. A, okay, na co to je? To je tady. Jsem to našel. OK, to je nějaká knížka, co to jako je? To se nedá přečíst. To je nějaká japonská nebo čínská, já nevím. A, no to je jedno, já jdu zkusit... no, cínské, já To No moment čínská, to přes to. Co so, podívej, kde? Je to donesu, a nevím, co tam napsaný. A počkej, pojď to přečíst. A fakt mi řekni, co se tam píše. Ty jsi pořád v tom normálním světě, že už to nesu, koukej. No chybí ještě 80 centů. No tak počkej. Co tam je napsaný? Co jiné lidé mají dát like, to nepředstav. O, co, cože? V té se píše, že všichni mají dát like, takže mají všichni dát like, že, že jo, veska si Jo. Jo, já myslím, že to je obrácení, tak to pražu, jak tam je napisání, my like, to mi že mají dát like, by měl. To je docela dobrá knížka a já jdu zkusit prodat to kremblíry a uvidíme, za kolik se to bude prodávat. Co je tady ta čepička? Proč tady prodává prostě čepička? A to je prostě, že můžeš přeletět přes ulice. Je to stojí 20 Robuxů a ty za to můžeš přeletět přes ulici z jedné strany na druhou, jenom jednou. To nefunguje, to nefunguje. No, funguje to, jo, jo, funguje. Já jsem si koupil, ale na nic nedělá, to máš pravdu úplně k ničemu. počátku si právě to kremblere, jestli si to někdo vezme. A uh, to někdo mé Já to koupil za strašně moc Robuxu. Proč to nikdo nechce? To za strašně moc Robuxu, on to nikdo nechce. No, to jsou se kazde A uh, já jsem teď v tom obchodě. Tady nikdo nechce to kremblere. Proč to nikdo nechce? Jo, tady to někdo chce. Kolik za to dostanu? Vem si kremblere. 15, ne? No, to kremblere spíš funguje tak, že ty se ho koupíš a k tomu máš dostat nějakou věc a tam máš tam různé šance. Cože? Já jdu zkusit přiletět tu silnice. My dostal jsi náhodou nějaký oh, předmět. Oh, oh. To nefunguje. O, počkej, já jsem, ne, já, jsem neumřel. Já jsem umřel, jsem si koupil tu čepičku a stejně jsem umřel. O můj bože. O můj bože, ty jsi trošku špatnější, než jsem si myslel. Jaké šance? Kolik dostanu, když to kremblede? Jo, to nejde prodat v obchodě, to nejde prodat jenom jako lidem, to nejde prodat normálně v tom obchodě. OK, no tak to je pěkně. Družinka. Ano, to je pěkně na nic, že je to tak málo věcí. Jako podle mě s tím, jak pomalu vyděláváme, tak na ulici budeme ještě hodně dlouho. Já ne, já si tému, jsem za chvilku. No, si pak koupím milionář. Já si koupím lampu. Potom po tom, co budu milionář. A to je pravda, já si lose. A do, dobře, a já se asi jdu ubytovat do tohle baráčku. Tady je to náhodou docela útulný hra, tady hudba a svítí to tady hezky. Takže já si sem jdu lehnout, užívat si bezdomověství a vy nakupujte nám na bubucháře teďka CZ.